jste ukazoval, chcete to ukazovat. Se 4-0 a do druhého poločasu nastala změna v mužstvu hostí, když hřiště opustil 12. Pavel Křížek a nastoupil hráč číslo 9 Jan Hrout. Oni byli zde řekli. Nikdo neposlouchal. Ano, omluva, domácí samozřejmě vedou, omlouvám se. Co? Už se nahlásil, už to bylo rozhodčený, dík. Škoda.
Výborná přidavka, pojď. Kdo jde to? Ne. Co ono tam moc, když ho máš dobře na nozi, tak nemůžeš moc bránit, protože to je doufal už, jo. Dobře, Lány. No, škoda. To je výborně, tyhle, to je vystoupení. Odvar, no super. Jsou úplně bez úvysel. Chcete zase můžeš hrát, protože když trnula, tak nemáš to statit, že jo? Jo, ale... No. Jsou úplně jsou to už. Frustrace jak prase. Říká to měla na tebe, že zase, ale podle mě to bylo. Co? Zegy, bodí, zegy, bodí, zegy. Ne, protože ty byl většinou začí, že? Jo, jako jsem to nehrál. Takže můžeš tak? Jde Marťas do bojů, to je ono. Vápno, vápno, ale už. Ty
dobrý, že jsem to šťastně odrazil. No? Jednomu i druhýmu, jak Džokovi době, tak i Ulmarovi. Hoďom, co můžeš, můžeš ty vejš, ty můžeš vejš do6. minutě. Pátou branku domácího týmu střelil hráč číslo 10 David Kulhánek. Sam seš. Promiň. 18 dolů a 9 nahoru, jasně, no, mám. A 15 dolů, jasně. 15, de facto mám tady Oduar a 11, děkuju. Everybody, hurry!
Probíhající 62. minutě, domácí střídají, ze hřiště odchází hráč číslo 15 Jiří Odvárko a hráč číslo 18 Pavel Horáček. Hráči jsou 11 Jiří Krasík a hráči jsou 9 Jakub Koner. Nahoru.
68. minutě střídají hosté. Ze hřiště odchází hráč číslo 2, Zengler Radim, a hráč číslo 10, Marek Moňka. A na hřiště přichází hráč číslo 13, Matěj Široký, a hráč číslo 15, Marek Svoboda. Jan Kněžourek. A nastupuje hráč číslo 7, Lukáš Nezbeda. A střídají také hosté, střídají. Ze hřiště odešel hráč číslo 4, Štěpán Duch. A nastoupil hráč číslo 14, Krištof Sturm.
17, jo, jasně. Očíze, Máro, pojďte taky nízko. Mám kartu, co jsem si jen vyrušil. Jo, co se týlo. Děkaj! Budeme ještě naskačit na putu. Vlaste! Dobře, musí na tom nalevo. V 6. minutě střídají domácí. Z hřiště odchází kapitán družstva, hráč číslo 8, Jirka Vágyubnech. A nastupuje hráč číslo 17, Adam Balcár. Thank you.
dal nějakého gola, to byl ten Kanár. Kuba má. Cože? Kuba má pas. Alu hážem. Velkou pasku. Jo, ten. Lunaru. Hej, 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 kam. Získej, získej! Máme! Výborný. Jo, jo, ne, jasně. Úplně to značí. No to nechci. Hej, hej, šarbuj. Tu za něj. Máme ještě jedno. Dobře, Máro, dneska to je... Ty jo, štěl. Jsem tady moc. Tak bych to měl, tyjo. Cože? Je to na hraně, ale čtyři hodiny. Takže jenom už to je odpuštat, ty. Kdyby se ono taky jsi pod mrakem, víš? Jo, to já taky vím, jo, to je jasný. To sluníčko je tamhle, že jo, takže ono by... Přesně to. Jednou šaré a holu to víš. To mi to tam už bylo, že od nezbyl. Kde? To bylo blbě od nezbyl. Jaber! Tam to bylo ten problém. Hej, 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 já říkám, jako se s tím nemáte začít to urovat. A jdu prostě. Proti, hoši, proti. Vyť. Yeah.
druhá strana. Skoro. Krásný míč. No, no, to je první kontakt s balonem. Ty jo, zas, zas, jo. No, to je dobře, to zemí, jo. Škoda. Škoda, škoda. Kdo, rozhodčí chodí pro balon, tam. To chceš budem. No, ty to kam, ty jo. Tak jak jsem. Ještě se rozhrál, tak šel po, vlastně po ten, co ho zakopl, jo, tak jako zase. A on měl byl vás. Jo, teď se srazil na vlastně to. Tu 16 se brusí. Takže tam oba stejně. Jo, jo, nevím, či určitě to jako... To se nechat, no. Vidíš, můžeš hrát, protože mě zalajnou, že jo? Jo, ne. Probíhající 86. minutě zvyšuje na 6-0 hráč číslo 13 Lukáš Pour. Ale vybojoval se to tady, tak jak se to zapouští. Ale jako měl to, jako musím říct, že to měl těžký dáč. Ten baráž mi zůstal stát, on nic neměl. Víš, že měl se teď ty lidé hned, můžeš dát klíčku nebo tak, ale měl to. Kdo to tu uteče? Výborně, no.
Ano! Cože? Že stejně jsou nějaký obránci, ale takže rychlejší. Ten krok. Poslední máš tam. Krásná přihlávka. Tu teď to bylo tak rychlý, že... No, já taky nevím, jak je krásná. A se zabrzla, pišťalka! Ještě udal červenou? Ne, to je trojka. Lebe, sleduj! Nelanis, neriskuj! Fuck, je mají tmaty. To my už tady nebude. Probíhající 89. minutě obdržel žlutou kartu hostující hráč číslo 3 Jan Hrčíř. Ten brankář je malej, pro bránu tady do té pravý strany, takže to nemůže chytit. Ty si mě narveš. No ale by měl stát. No, to je přesně ono. Přesně byl on tohle ten, co to. Zkrátil ještě. Vyšel Pavel Hráček, na 4-0 se trefil opět Marek Wagenknecht. To byl první poločas a ve druhém na 5-0 zvyšoval David Kurhánek a na 6-0 Lukáš Pol. Dnešní utkání sledovalo 150 diváků, moc děkujeme. A jaký bude další program našich mužstev v příštích dnech? Okay.
Takže za týden, sobotu 19. října, se doma představí mladší dorost proti Úpici ve 12.00. A v neděli 25. října se doma představí starší žáci od 12.00 a budou hrát před zápasem v Zérusu, které od 15.30 přivítá Šimany. No a naše A mužstvo.